Krásný den. Dneska bych chtěla přinést inspiraci v tématu, jak mluvit s dětmi o intimitě, jak mluvit s dětmi o sexu. A na začátek mi dovolte se představit pro ty z vás, kdo mě neznáte. Jmenuji se Lucie Harnošová, jsem autorkou projektu Alchymie ženy a také projektu Mámy a dcery, během kterého my pořádáme pobyty, víkendové akce pro maminky s dcerama, napsala jsem deník pro mámy a dcery a také připravila online kurz. A sama mám dvě dospívající holky. A proto toto téma chci teď s vámi sdílet, protože ho vnímám jako velmi důležité. Sleduju totiž, že od určitého věku už se děti o sexu bavit nechtějí. A to je bod číslo 1, který s vámi chci teď sdílet pro inspiraci. Bavte se s nimi úplně otevřeně. Odpovídejte jim na jejich otázky, dovolte jim klidně vstupovat do koupelny, když zrovna menstruujete a vyměňujete si vložku. Neskrývejte před nimi svoji vlastní intimitu a sexualitu, erotičnost za nějaké dveře, za nějaké jako tabu, za nějakou plentu, kde se to všechno odehrává a vy děti o tom nesmíte nic vědět, protože čím jsou menší, tak oni jsou velmi otevření a vnímají to. A samozřejmě, že má to své hranice, to je jasné. Je jasný, že nebudeme tady někde před dětma úplně se milovat, to je jasný. Ale zároveň, když se nás děti zeptají po té, co vejdou do pokoje a my jsme se schovali pod peřinu, co jste tady dělali, tak prostě můžeme říct, my se tady teďka mazlíme a chceme být spolu. Tak my za váma za chvilku přijdeme, jo? Nechte nás tady ještě o samotě. A když to řekneme 5letýmu, 6letýmu dítěti, tak to úplně krásně pochopí. Takže nestavme si celé téma intimity za nějakou jako zeď, za kterou děti nesmějí. Protože pak jim najednou v 15, ve 13, 14 budeme chtít říct něco o antikoncepci, něco o tom, jak to vlastně chodí a na co si mají dát pozor a oni najednou vůbec nebudou to chtít od nás slyšet. Půjdou si o radu za kamarádkou, půjdou si o radu za někým úplně jiným, komu důvěřují a nepůjdou za náma. A když budeme chtít jako to téma nějak nadnést, tak budou říkat, jejda, to je trapný, prosím tě, už buď ticho, mě to vůbec nezajímá. Takže pozor na to, čím dříve začneme takhle otevřeně mluvit a láskyplně, citlivě, tak je to dobře. Druhým tipem, který vám dneska přináším a který vyplývá už z té jedničky, je to, že obrovsky záleží na tom, jak my sami to máme. Pokud já sama mám sex jako něco, co je tabu, o čem se nemluví, co je prostě někde schovaný, tak je jasný, že to takhle přenesu i na ty své děti. Pokud je menstruace něco, co schovávám, aby náhodou můj manžel nenašel vložky v odpadkovém koši, aby náhodou si toho nikdo nevšiml, že zrovna mám své dny, tak je jasné, že to přenesu na své děti. Takže motivace, pojďte se podívat na to, jak to máte s intimitou vy, jak to máte s vaším vlastním tělem, s menstruací, s potěšením, s partnerstvím, jak tyto témata vnímáte vy. A pokud někde cítíte, že tam máte to radši ne, nebo že jste takhle odstřižené od pasu dolů, nebo že prostě tam máte nějaké otázky nezodpovězený celý život, tak pojďte se do toho tématu vnořit a pojďte se dozvídat nové věci, pojďte přijímat své tělo, pojďte zkoumat svoji smyslnost a erotičnost. Stojí to za to a pak to můžeme krásně předávat i našim dětem. A třetím typem je komunita. Je otevřená komunita, kde si můžeme tyto témata sdílet a vždycky to tak bylo, že děti měly třeba kmotřičku, kmotra, že měly někoho jiného dospělého než vás, jako rodiče, za kým si právě mohli přijít o nějakou radu, s kým mohli sdílet nějaké svoje trápení. Prostě dospělák nebyl jediný, jenom rodič, který by tam byl tomu dítěti k dispozici. A tak si pojďte takovouhle komunitu dalších dospěláků a dětí tvořit a tu důvěru tam prostě podporovat, aby jsme se mohli navzájem inspirovat, protože taky to, jak třeba vnímám já své tělo, tak tadyhle moje sestra nebo tadyhle moje blízká kamarádka to může mít ještě úplně jinak a ten její přístup může tu moji dceru obrovsky obohatit. A to je zrovna důvod, proč já jsem začala pobyty pro mámy a dcery pořádat, protože my tam máme vždycky takový rituál, kde sdílíme na nějaké téma, které je
citlivě vedené a které je ale otevřené. A ty dcery se nádherně zapojují a jsou šťastní, že slyší, jak to mají ty jiné ženy. Například, když máme téma menstruace a sdílíme tam, jak pro nás, dospělé ženy, byla naše první menstruace, tak ty malé holčičky od věku 8, 9, 10, 15, prostě, takže i slečny starší, ale prostě ty, které se tam účastní toho kruhu, tak vnímají, jaká je to bezpečná atmosféra a že opravdu ty ženy sdílí otevřeně a ze srdce a že jim to přináší nové úhly pohledu a novou inspiraci. A to je nesmírně cenné. Takže pojďte s námi na pobyt anebo si takovouhle komunitu tvořte. Samozřejmě jde to. Jde to a je jenom potřeba být tomu otevřena. Pokud máte další tipy, jak mluvit s dětmi o intimitě, pojďte je nasdílet tady dole pod video, abychom se navzájem inspirovali. Pokud se vám video líbilo, tak můžete dát like nebo ho poslat někomu dalšímu pro inspiraci. A já se na vás těším zase příště u dalšího videa. Krásný den!